V tomto videu půjdu trošku proti proudu, proti hlavnímu příběhu a řeknu, nikdo nikam nemizí, země se nerozděluje a nikdo kvůli tomu neumře. To je takové extrémní prohlášení. Neplatí to úplně 100%, každý máme individuální cestu, ale v zásadě tohle chci tímto videem předat. Chci uklidnit, protože v éteru, v této jakoby duchovní komunitě nebo v oblastech, kde se prostě tomu lidi věnujou, je hlavní příběh rozdělení země na 2 časové linie, jednu negativní a jednu pozitivní. Takhle. Je to velmi zjednodušený úhel pohledu. Jo? Chápu, že pro spoustu lidí je to velmi, nebo je to nejsnadnější způsob, jak popsat a vlastně, aby tomu i porozuměli, čím si teď procházíme. Ale jakmile se to zanechá v této jednoduchosti, nebo v tom základu, tak to vytváří to hodně strachu. A nejenom proto, že ten základ, nebo tady ta interpretace 2 časových liní nebo 2 zemí, kdy jedna je v podstatě apokalyptická a druhá je nebe na zemi. Není problém v tom samotném zjednodušení, ale i v tom, že se to prostě zatím tu není úplně čisto a chytli se toho, aspoň tak to vnímám, zase je to hodně překroucené. Hodně se tady tenhle příběh využil a slouží k oddělení a k vytváření strachu. Jo? Zároveň spousta zdrojů opravdu uvádí tady tohle, že jedna ta větev, když už teda jako hrajeme na to, že se rozdělí na 2 země, ta negativní je jako extrémně negativní, tam opravdu jako apokalypsa a nebe na zemi na ten druhé. Já bych se chtěla dotknout pár věcí pro lepší pochopení. Za prvé, je to škála. My už teď, to není nic, co bychom jako neznali. Jo? Každý z nás má svoji časovou linii, časovou osu, na které fungujeme. Takže pokud je nás 8 miliard, tak existuje 8 miliard časový os a každým okamžikem, každou setinou sekundy skáčeme na různé časové osy na základě toho, jakou vibraci máme. Ani ne hlavou, ale vlastně co vyzařujeme. Přitahujeme tyhle, protože helejte, to je všecko, já neříkám, že mám pravdu, jo? Popisuju to, co vnímám ze své perspektivy, ve své realitě, na základě informací, které kolem mě chodí. Takže vemte si z toho, co s váma rezonuje, co poslouží vám ve vytváření vaší reality a zbytek klidně nechte. Pokud chcete hrát na apokalyptickou zemi a nebe na zemi, tak klidně. Jo? Chápu, že spousta z nás je ještě na úrovni vědomí toho, hele, já ale na sobě makám, já si to zasloužím a proč by ti, co na sobě nemakají, měli jít s náma do nebe. A znám takové lidi. Jo? Takže chápu to, není to žádná výtka, není to soud, každý na to má právo. Každopádně, jak je nás 8 miliard, existuje 8 miliard časových linií. Každý máme svoji časovou linii. A takhle je to prostě od nepaměti. Myslím si, že 3D je na tom založené. Jo? Na rozštěpování vlastně všechny možnosti existují. My je ale vnímáme velmi lineárně, zatím 3D. Takže nekonečné množství časových linií. Proč se teď mluví o tom rozdělení? To rozdělení neříkám, že nenastává. Ono v podstatě jako nastává. Může být intenzivnější, ale spíš si myslím, že to je spíš náš úhel pohledu. My jako lidstvo si to začínáme uvědomovat. Začínáme vidět, že se vlastně jako lidi rozcházejí. Ať už v nastaveních, v přesvědčeních, v tom, co je baví, nebaví, co je zajímá, nezajímá, jak by chtěli dál fungovat na planetě. Ale pozor, tohle se děje prostě opravdu od nepaměti. Vemte si i za covidu, nevím, jestli vy jste to zažili, ale já jsem zažila to, že já jsem prostě, když byly lockdowny, tak já jsem si to užívala. Já jsem si užívala klid, užívala jsem si, že jsem v přírodě sama, užívala jsem si tu pohodu. Pro mě to nebyla apokalypsa, ale soused vedle, ten doslova měl apokalypsu. Jo?
A to je ono, to je rozdělení těch dvou časových linií. Ale to se děje pořád, nebo respektive prostě děje se to, co jsme na světě. Jo? Jsou lidé, kteří prostě prožívají opravdu peklo na zemi a jsou lidé, o kterých by se dalo tvrdit, že jejich časová linie je ráj na zemi. Jo? Jenom teď si to uvědomujeme. A je pravda, že tím, že jak vstupuje Země do 5D, tak se hodně přizpůsobujeme. A může to být krápet intenzivnější v rámci toho, že někdo je prostě víc napřed, nebo jeho vývoj si zvolil rychlejší. Jo? Je tady spousta z nás, kteří prostě musí dělat tu první řadu. Takže nám se potom jeví, že spousta lidí se od nás, a je to tak, ty naše časové linie se prostě vzdalují. Jo? A vypadá to, jako že oni jsou tady a my tam. Já to popíšu takhle. Představte si, že jsme tady uprostřed. Jo? A takhle, tohle je prostě spektrum duality, ve které se teď nacházíme. My jsme v 3D bylo založeno na extrémní dualitě. Na jedné straně si představte ráj na zemi a na druhé straně si představte apokalypsu. Jo? A mezi tím miliardy různých časových os. A každý z nás už teď a už dávno předtím si mohl vybrat, jestli bude mít peklo na zemi na základě svých vibrací, plánu duše, nevím, nějakých karmických zátěží a takhle. A nebo ráj na zemi. I když tady úplně v 3D si nemyslím, jo, pár jedinců to mohlo zvládnout na ráj na zemi. Jo? Teď, co se děje, jsou dvě věci. Vidíme to víc, protože vstupujeme jako Země, já se musím odpočinout, vstupujeme jako Země do 5D, což je velký skok z 3D do 5D. Proto to cítíme silněji. Ale druhá věc, která se děje, je, že zdroj rozhodl, že se ukončuje extrémní dualita. Takže když bych to znázornila, doteďka jsme se pohybovali takhle. V tomhle prostoru, kde bylo miliard nekonečné množství různých časových linií pro každého. A teď se kolektivně, tohle bylo naše pole jako kolektivní pro planetu Zemi a pro celý vesmír. Ale zdroj se rozhodl, že tenhle extrém už nebude. A přesunul nás, řekla bych třeba sem, takhle, vytvořil nám tohle, já to teda otočím, jo? Vytvořil nám úsečík, nebo pole působnosti se tvoří, vytváří, možná už se vytvořilo, asi se už vytvořilo, nebo já to teda ve své realitě takhle vnímám. Všechno, o co se poslední roky snažili, jaderné války, třetí světová, i ten covid prostě se nepovedlo tak, jak bylo zamýšleno, ať se povede. Za mě je to důkaz toho, že jsme z těch extrémů venku. Takže teď fungujeme v tohle. Což je to docela v pohodě, je to dobrý, každý si, ale je to takové dobré, ale žiju si ten svůj obyčejný, klidný život se svými jasnými výzvami, jako by to 3Dčko, kdy prostě neřeším ještě nějaké 5D, neřeším jiné dimenze, neřeším nějaké kontakty, neřeším duchovnost, ani si moc neuvědomuji, že jsem prostě světlo, že jsem nesmrtelná bytost, zažívající bytost světla a lásky, zažívající lidskou zkušenost. A doslova 5D země, ráj na zemi, galaktický kontakt, tady to uvědomění si, jo, to je ono. A mezi tím je pořád ještě obrovské množství časových linií. A teď jsme v tomhle. A ten příběh popisuje v podstatě tuhle verzi, jako kdybyste všechny tyhle linie vzali a řekli, funguje jenom ráj na zemi a 3D země. Ale s tím rozdílem, že spousta z těch zdrojů opravdu tohle ještě popisuje jako apokalypsu. Ale to už není apokalypsa, to bude 3D, které bude prostě klidné, stabilní. Nebude ta dualita tam nebude tak extrémní. A zároveň, jak říkám už i v jiných videích, já si troufnu říct, že prostě dokud nepřijde ten zlom, tak i tohle se ještě může hodně, teď už mě nejde vidět, to se ještě může hodně zmenšit, to pole. Jo? Že už vlastně velmi blízko budou 5D a my a někdo z nás prostě už bude v 5D a časem se to prostě do té 5D hodí, jestli to dává smysl. Jo? Nevnímám tam, že bychom se museli takhle bát. Uvědomte si, že to rozdělení časových linií zažíváme celý život. A řeknu příklad, to je prostě to, co se děje běžně ve vztazích. Máte kamarádku z dětství, jste z ní třeba 10 let, ale prostě najednou
se stane něco, já nevím, jste spolu na základce, ale pak jdete každá na jinou střední školu, každý na jinou střední školu a najednou prostě si najdete nové přátele a pomalinku to přátelství prostě vyprchá. A víte a vzpomínáte na to, ale není vám to líto. Tohle je jakoby nejmírnější verze rozdělení časových linií. Jasně, někdy je to prostě rozchod, někdy přijde, řekne s kamarádkou se pohádáte a najednou už se v životě nevidíte. To samé s partnerem, to samé se členem rodiny. Ano, tak to bylo. A může to ještě takhle být, já neříkám, že se to nestane. Na začátku jsem to řekla, jenom tak jako, abych zbořila ten narrativ. Všechno tady je ještě možné. Někdo to opravdu může snášet hůř a někdo to ale může mít takhle. Já třeba opravdu si uvědomuji za posledních pár let, nebylo to nejjednodušší, ale vlastně to bylo velmi vedené. Cítila jsem veškeré ty jak se rozchází ty cesty. To je doslova ono. Jak jako víte, že aha, naše cesty se rozešly. To je ono. Ale pořád tam je ten člověk. Dřív nebo později se dostanete do stavu, kdy vlastně jste s tím naprosto smíření a uvědomíte si, aha, to ale bylo stejně nejlepší pro nás oba. Jo? A tohle je ono. To nemusí být extrém, že vlastně najednou blik a tak jak v Avengerech udělal lusk a 50% lidstva zmizí. To je mimochodem tady tohle podle mě mělo paralelu na tenhle příběh, jo? Protože všechny filmy nám v podstatě už tak nějak jako říkají, co se plánuje. Ale ještě tam bylo pořád takové to hodně z toho z té úrovně vědomí postrašíme a rozdělíme. Je fakt na nás, jak to chceme. A chci vám říct, že pokud prostě nechcete zažívat to extrémní rozdělení, nemusíte, jako máte to ve své moci, jo? A pokud jste přišli na tohle video, tak určitě jste toho schopni, jako vaši průvodci vás k tomu navádí. Nemusíme to takhle zažívat. Nedává mi smysl, aby to bylo takové, jak se říká, apokalypsa a ráj na zemi. Nedává to smysl, protože my jdeme do 5D, jdeme od oddělení do jednoty. Kamarádka se mě ptala, hele, ale já nechci přijít o ty své lidi. Nechci přijít o své lidi. To znamená rodinu, kamarády. A má z toho opravdu strach. A já říkám, hele, nepřijdeš o nikoho, o koho prostě nechceš. A i kdyby. Já to vnímám tak, nedokážu si úplně nevidím tam ještě úplně jakým způsobem, jakým mechanismem to bude, ale v mé realitě je zdroj prostě lásky plný. A nechce nám ubližovat. Nechce, vlastně my si to tvoříme. A je k dispozici časová linie, kdy to jde hladce a plynule. A za mě, jakmile se vstoupí do 5D, jakmile z úhlu pohledu někoho, kdo vstoupí do 5D, naopak se mu všechno otevře. To znamená, budeme moct komunikovat s posmrtným životem, budeme moct pozorovat a v podstatě nějakým způsobem komunikovat i s lidmi, kteří zůstanou ve 3D s našimi blízkými. Tak nějak si to představuju, že podobně to teď mají naši průvodci s náma. Někdo z nás už je schopný se na ně napojit a dostáváme zprávy. Někdo prostě ani neví, že ty průvodce má, ale ty průvodci nás vidí. Můžou s náma komunikovat, pokud my jim půjdeme naproti a vlastně nestrácí s náma kontakt. To je jenom, to my je nevidíme. A lidé, naši blízcí, kteří zůstanou ve 3D, tak to pro ně taky nebude jako bolestivé. Jo? Bude to takové přirozené, protože si myslím, že buď na nás u toho zapomnění si nejsem úplně jistá, ale buď na nás úplně zapomenou. To znamená, že oni po nás nebudou tesknout, ale spíš to vnímám něco, jako sama jsem to zažila, když jsem se rozhodla prostě odjet na rok do Anglie. To je ono. Přijde mi to jako podobná frekvence. Prostě my odcestujeme a oni budou vědět, že jsme v 5D a že nás tam časem, že za náma časem můžou přijít, že se nám nic zlého nestalo. Naopak je to super, užíváme si to a můžeme být nějakým způsobem v kontaktu. Protože opravdu si myslím, že v momentě, kdy se ty časové linie jakoby kolektiv dostaneme do téhle výseče, tak pak bude mnohem snazší komunikovat skrz tyhle dimenze. Jo, i možná pro ty, kdo jsou v 3D. To prostě ještě nevíme, ale všechno je možné a my to vlastně i teďkom ještě za pochodu tvoříme. Takže závěrem
nechci krmit tady tenhle příběh toho, že bude prostě jedna země, kde lidé, a to se týká všech, všichni z nás máme v rodině mezi přátelmi lidí, kteří prostě se nezabývají tím, čím my. Vůbec nemají šajnu o tom, čím se jako lidstvo procházíme. A chceme pro ně to nejlepší. Ale zároveň je to o tom, že nemáme... My jsme tady od toho, aby jsme dělali ty kroky dopředu. My jsme tady od toho, aby jsme prošlapávali tu cestu. My nemůžeme se držet s něma. Jo? My nemůžeme stát na tom stanovišti, na té pauze, na tom čekadle, kde prostě si budeme dávat svačinku a takhle. Naše práce je prošlapávat tu cestu. A jakmile se tam dostaneme, tak o ně prostě nepřijdeme. Jenom na ně počkáme. Jo? Já přeju si, abychom trošku jako uvolnili ty strachy, že přicházíme o něco. Ne, my získáváme. My jdeme do té jednoty. Já tam jako nechápu, proč by tam mělo být jediný prvek oddělení. V jednotě nemůže být přece oddělení, protože potom už to není jednota, jestli to dává smysl. Takže v mé realitě za mě se nemusíme bát rozdělení země na dvě linie, na tož apokalyptickou. Prostě tohle už nejde. Tohle už doslova nejde. Zdroj to zaseknul. Jo? Zdroj to prostě zakázal, aby byla apokalyptická časová linie. Takže všichni se budeme pohybovat v tom užším výseku, kdy to bude OK, dobrý, bude to fajn, bude to příjemné, až po raj na zemi. Ale už by to nemělo být špatné, takže jenom chci uklidnit. Vždycky je cesta, jak to udělat tak, aby všichni byli spokojení, aby nikdo netrpěl a za mě tam nebude oddělení. Za mě k sobě budeme mít přístup. I když vám ještě nedokážu říct jak, ale za mě k sobě budeme mít přístup. Děkuji moc za to, že jste se koukali na to video. Doufám, že vás to uklidnilo, že vás to inspirovalo pro to, abyste si vytvořili svoji časovou linii takovou, jakou si přejete. A tím jsme pomohli celému kolektivu zjemnit toto rozdělování časových os nebo tento přechod z 3D do 5D pro celý kolektiv. A budu ráda, když mi dáte vědět do komentářů, jak to vnímáte, tady celé to rozdělování, jestli už si toho jste vědomi, jestli si to všímáte, jestli se to děje u vás. Já to u sebe vidím, už několik kamarádů nebo členů nebo řekněme lidí v mém životě, řekněme, rozešly se už naše cesty, ale vlastně je to v pořádku. Není to problém, je to vlastně v pořádku. Takže dejte mi vědět do komentářů, jak to prožíváte vy, toto rozdělení časových os. A jestli věříte, že jedna z těch planet je opravdu, nebo jedna ta časová osa je tak destruktivní, tak apokalyptická. Takže děkuji moc za sledování. Dejte like, pokud se vám to líbilo, pokud jsem vás aspoň trošku uklidnila, inspirovala, jak můžete dál si tvořit svoji vlastní realitu v harmonii, lásce, klidu, směrem k jednotě. A pokud se cítíte vedení, tak jenom info, jsem tady pro vás, má praxe, můžete kouknout dolů pod video na to, co dělám a je tam i kontakt. Děkuju moc a uvidíme se u příštího videa.